Zadní je. Jedem. Zadní náhra. Jeden, to musím ubránit. Dělej. Zadní, jo? Dobře, otočí. Pojďte ubránit, jo? Pojďte si ubránit. Zadní je, jo? Tady. Tamhle je brašnace u kluku. Jde ubránit hnedka, jo? Zadní je náhra. Out. Pojďte od začátku. Jedem. Moc šefe. Zadní náhra. Zaber. Stop! Out. Třetí náhra. Ztrátu větší dává. To byl out, vole. Jedem, ty vole. Ti tady srovnám, abys mi pojďoval. Jdem. Ale lepší v tom poliku jeden příjem. Divi! Nevadí, jo, zautočíme.
Pojďte hrát, jo, jedem, tu začátek, pojďte ale, jo. Tak to nemůžu živit. Jedem na zem, pojď! Jo! Tak! To je ono! Tak! Faul, pojď, raz! Raz! A pojď tím na zem! Obložka, obložka! Ty vole. 1, 2, 3, 4 a jedem. Ano. Třetí se. Tohle začíná. Ladislav. Šimek na podání. Dává. Skvělá nahrávka Martina Stránského. Jakubec se netrefil do balónu. Ano. Trojblok je zablokoval takzvaného odstřelovače Klenů. Je to velká škoda, velká škoda. Kdo to budou Kleny podávat. Plachta, Klenů. Je to nalejívka, ale 11. Opět bere. Martin Jároš byl sestřelený odstřelovačem Klenů. Plachta, Daniel Černý si bere příjem a smečuje, ale bohužel zalívá Bouze jenom do bloku. Smečuje znovu a je to dobrý balón. Radost musí být, radost musí být. Martin Stránský na podání. Bude to Plachta. Plachta výborná, ale dobrý příjem. Středňák Klenů bohužel udeřil nemilosrdně. Plachta. Dobrý příjem, Františka Fafa. A Jakubec zkušeně. Rána jako zdělá. Daniel Černý na podání. Dává skákaný servis. Tvrdý servis, dobrý příjem, pozor. Výborný příjem. Františka Fafa. Znovu František Fafa. Jan Jakubec se teď pochlapil. František Fafa teď zabojoval a zbojil se vyplatila. Daniel Černý znovu na podání, znovu káče, tvrdý servis, výborný příjem. Je to na kůl, zalívka, ale Martin Jaroš výborně blokuje. Znovu Martin Jaroš. Ano. A teď byl vymeten hraničním hráčem. Veliká škoda. Nejlepší hráč Klenů teď bude na podání. Skáče. Výborný střílek. Jan Marks drtivě přes bloky. Jan Jakub. Extraligový hráč znovu podává. Bere příjem. Ladislav Šimek. Výborná zalívka Ladislava. A znovu podává Jan Jakub. Rozuje se balón a už to tomu zadává ráno. Láďo Šimek je veliká chyba. Jamalík se zkoušel potrestat, a se mu to nepodařilo. Dobrá, přidávka. A Ladislav Šimek to měl na dlouhou ruku, protože se špatně nabil na tu krásnou nahrávku. Veliká škoda. Ladislav Šimek teď nemá psychiku na správném místě. Teď bych ho určitě nevyužíval. Dobrá nahrávka na Martina Jaroše. Ano, a teď zkušeně o bloky. Podívejte na detail tohoto hráče. Je to Plachta, ale ta jeho pověstná Plachta velice dobrá.
Jánské libero nemohlo ustát jen tak bez nějakého povšimnutí. Musel vynadat svým hráčům. Znovu krásná směrátka, parohy klaněnského hráče, ale bohužel nadrazil. Martin Stránský nahrává. Jan Marx! Škoda, Radek Černý nedával pozor, protože to vzal jen takhle špatně. Co musí čekat až paníský hráč. Zaváží boty. A už se může. Výborně. Dobrá nahrávka. Jan Marx pěkně vybírá. Trochu velká chyba. Martina Stránského se to narval do boku. Pozor. Tohle je Jan Marx, který tam nemá vůbec co dělat. Tam většina, snaží upap a teď se měl pozvat ještě víc do pole, aby to mohli snadno vybrat. Bude to plachta. Tady Černý, dobrý příjem. Dobře, Jan Marx pěkně zkušenil špatného hráče. Ať je služuje dávkování. Bude skákat. Rána jako zdělá. To takhle špatně dopadlo. Bude to jenom plachta. Výborně, Radan Černý. Teď pomohl svému družstvu. Ladislav Škoda jde na podání. Vidíme Smidáka. Bude dávat pouze plachtu, to je dobře. Tam se není čistý, ve skákaném servisu. Vypojujte, jde to, ano, výborně, Ladislav Škoda jde zaň. Velká škoda. Leverova Františka jde na příjem. Má velmi dobrý příjem, ano. Spokojně odměnáme. Jan Marx. Jan Kubec. Jedno blok a on ho trefí. To je opravdu ano na prázdnou bránu. Jan Kubec nic. Mozartův učení jde na podání. Skáče. Má velice dobrý příjem, dává servis, dává ho vždycky po laně, tím pověstí a ten servis nárazanci má vždycky. Veliká chyba teď, což nám neměla vůbec nějakou šanci. Škoda. Je to jenom plachta to bude. Jan Marx příjem. Janek bez stříc může, ale pouze do bloku a pak to tam vybrali. To bude na Radana Černého. Vidíte, jak já to... Radan Černý mohl to dát kolem jo. Dobrý, dobře, vymetený blok. Může na to já. Martin Jaroslavý tady. Výborně. Servis, špatné nahravačské ruce, ale bohužel teď byl Martin Jaroš vymetený a se tím on je. Nejlepší hráčka nedává servis, dává skákaný servis. Jan Marx, to je na Radan Černý, nouze přehrál.